Armor Smithku. Teď vidíme, jestli to má aspoň čosi. Není tam, není tam. Změňte, že se bojí. Teďka? Nevím, co... Tam co zahrajeme dělá. Určitě druhého Jugglera, bys zahral. Jo, asi tady není na čem báhat. Pokud to trefí tu armor smithku, tak bych ji tradenul pro jistotu. Mm-hmm. A pokud ne, tak by šel face, protože tam má efekt nějak. No jasně. Maximálně docílíš toho, že přijdeš tak, o jednoho Jugglera. No, přesně. Ničeho nedosáhneš. No. Sorry, did happen. Jsi říkaj, že tam má třeba klív. To... Bajt. Tak druhou zbraň měl a uvidíme, jestli tam má ještě tohle Dread Corsara například. Ale tak tady vidíme zbraň. A Harrison přichází. A Harrison může hrát ještě hodně velkou roli. Tady to chce podle mě tradenout, tu armor smithku. Určitě, a určitě první, abys nedal nějaký... Nevíme, jestli je to pořád ještě kontrol nebo ten kombo, ale to se brzo zjistí. Spíš mě zajímá teda otázka, zničí to teďka to zbraní, nebo... On neví, že má Harrisona. A to bude hrát svou roli. A je to tam. Je tam trade. A jestli zahraje druhý Deathbite, tak se budu strašně smát. Ne. Je to Shredder. Tak taky nezajímá, jestli... Zabiješ to asi určitě. Asi určitě, já bych na něčím neváhal. A... Shredder, to se dá hrát tak v kontrolu maximálně, protože v tom kombo to nemá žádný efekt. Má 4 útok, takže se to... Jo. Tak to M.Pun nerad vidí, to M.Pun nerad vidí. A tady teďka může zahrát tak maximálně Big Hunter na prázdno, to bude... samozřejmě neděje. Pasivka. Varior nemá tolik efektů. To je fakt až neuvěřitelné, teď si vem, kolik... Empu má karet, který má jako fakt ten battle cry. On má 4 na ruce, to je jako až neuvěřitelné. A True Silver vůbec nic nedělá. Ale stejně ho chceš zahrát, protože ty nemáš co zahrát. No, si to nemůžeš. Máš na ruce 5 mrtvých karet, 6 mrtvých karet úplně. To je šílený. V 6. kole nemáš co zahrát. Asi začnu hrát tady, teďka jsem zapomněl. A Nerubar Weblord. Je to luxusní karta. Prostě automatický counter na Paladina. To je prostě lepší jak Armor Smithka druhý kolo. To je jasný. To může hrát třeba do Fakesandra, tím zastavíš všechny a ty tam máš jenom abusive sergeanty, které si ty jednáš. Nová meta. Tady mám. A Green si jde pro karty a Armor ať má HP. Tak jsme na začátku favorizovali toho Paladina proti tomu kontrolu. Tak, teď je strašně pozadu. I ten Ragnaros je prostě o jedno kolo. Úplně mimo. Jediný, co teďka může udělat. Zabít toho a zahrát Hillbota. Přesně. Tam lepší to nemáš. Sice pro tom, jak zahrál Alexstrasu, by se hodil 100x víc, ale ty potřebuješ něco na board. No, přesně. Ty jsi 4 kola bez boardu prostě. A hlavně už se to nejlepšině potřebuje zbavit toho blbýho pavoučka, protože prostě... Jako ten pavouk už dokázal vytradit 2x pasivku a furt tam dělá bordel v tom, že ty nemůžeš ale pozor, teď přišla krásná karta. Teď asi nezahraješ Ragnarose. Nevěřím, že zahraješ Ragnarose. Já bych asi možná... No, ze dvou důvodů, protože má dost armoru na to, aby ho šel slovem sundal hnedka. A druhý je ten Dead Rattle, že když zahraje, má exikat. Jednu z těch 4 karet stačí mít. No, jasně. A ten teďkom v podstatě... Dostane tu druhou pocit, co potřebuje. Zruší mu Dead Rattle efekt, který mohl využít. Mm-hmm. A než dostane miniona, kterého musí buď zbraní, nebo tím efektem nějakým zrušitým removlem. Ale máme tady kombo. Máte for battle. Je tam kombo, ale pořád je tam ten pavouk. Ten Weblord, který to kombo drží prostě zkrátka. Můžeme ho vidět teda. To brutální. Až za dvě. A bude bez efektu ještě úplně. A teď je tam na zahrad už Ragnaros. Jako tady maximálně jako Consecration asi fakt hrát nechceš teda. Právě. Ačky Greenem posílá invite. Teda konečně invite 0, takže... A vidíme jeho handu. Jeho ruku, výborně. A je tam Harrison a je tam i ta Brawl, která bude hrozně důležitá při tom kombu teď.
A já nevím, ten Master for Battle se mi prostě nelíbí, tam po něm nějak přijížděl, ale... Teď je to lepší zahrát jako... Wow! Tak tuhle možnost jsem vůbec potaz nebral třeba. A vidíš, že nemá žádný green, nebo žádný exikat. A ta Shilmaninka dokáže dát 30 tu armor, ale nedozná zastavení Ragnarose třeba. Spíš ještě kliká, že tady green nemá zrbli. Tam by bylo teda nejhorší. Asi chceš zahrát Harris na do druhou. Potřebuješ chytnout nějakou kartu, třeba ten Whirlwind by byl luxusní. Execute, Sylvanas, taky fajn, a i Sena, tak to jsem vůbec rád netušil, že Green hraje. Cože? On utočí bez Sekery? A. Asi, tak to bylo zvláštní. Asi Green je prostě kouzelník, jako tady. To ne tak dobrý, možná, že ani nepotřebuje zbraň, prosím, nebo tak zazrám s tím. Možná prostě... Ty účinky toho piva jsou nějaký blahodárný. Tady já bych jednoduše prostě tradoval bych tu 3-1, dal bych tam Ragnarose, pasivku, nechal bych to takhle. Vymodlené pití tady pro mého kolegu Tinyho, který tady umírá žízní a hlady. Hlady už ne, jenom žízní. Já bych tam možná toho Ragnarose ještě jedno kolo nešel upřímně. Já bych dal pasivku a toho... No dobře, tak... Empu se mnou nesouhlasí. Protože vidíš, že teďka Empu bude... Teda Ragnarose bude zarupán do země a nic moc neudělá. Buď zabije jednoho malého miliona. Nebo je toho většího. A... Chceš prachy? Zabilo to tu nejlepší možnost pravděpodobně. Kdyby to dalo do facey, tak... Těch 8 damage pro Varora nic není. Teď zmizí v propadešti dějin, ale aspoň zabil toho Harrisona, který tam byl, to nebyl problém. Co se teďka dělo? A misplay od Greena, obrovská misplay. Oh, wow. Tak to je nepříjemné přijít takhle o exikat. To nechápu, jako, jak se to může... Jak se tohle to může stát? Možná ty blahodárné účinky, jak jsem je tady zmínil, tak úplně nefungují. A já bych to tady jednoduše prostě viděl možná na Leon Hands. To je, jestli zahraje Leon Hands, tak je mrtvý. Protože má Alexstrasu a měl na 107 nebýt. Ale to samozřejmě nemůže vidět. Přesně tak. Nemůže vidět. A opět náš maskot, nevím, jestli teda vidíte, nás přišel pozdravit. Po přestávce ukáže maskota. Šel bys tu Alexstrasu nebo Iseru? My vidíme ruce, tak by jasný jít Iseru, ale... Já bych se klidně toho nebál. Já souhlasím, máš plnou ruku, ale ještě si jakože doplníš a budeš mít mnohem víc možností v dalším kole, co... Já víc, jakoby ty na nic neumíráš, teďka prostě krásně zabitý zombíčo. Ti tady vyhýluje na 30 a musíš nic řešit. Tak uvidíme, jestli přijde Isera Awakens, tak to je konec asi. Nightmare ruka. No. Co s Emperorem? Dal bys ho tam nebo jo? No je. To ti takové situační ruku nahoru. Bych to snad končí mluv, jako. Nevím, co tady se dá nějakým stylem udělat. Tam je problém. Nevíme, jestli hraje equality. Určitě. Jednou tam určitě bude. Jednou jsme neviděli, když ale jste... teď je podle mě lepší, asi mě Empiror. Podíváme se na karty, takže 14 v ruce, zatím jsme nic neviděli. Určitě vyšel Emperor, ať prostě trochu vyděsím toho Greena. A ať se má o co postarat, než nabrat Leon Hands. Sice si nabereš ruku, ale v dalším kole vlastně budeš na 9 HPčkách, bez healu a bez boardu. Ale jak říkám, to samozřejmě ty nebo... No, jako já souhlasím. Já souhlasím naprosto. Tady přiletí už Alexstrasa na 100%. A nebo... Ne, co připraví pozici. Ještě ne. Připraví si pozici pro letal na další kolo už. Já myslím, že víceméně... Tady přijde ta equality. Ne, teď, no asi jo, tam je druhá Nightmare, to je strašně silné.
Tady asi přijde Sylvana tu Sylvana za Big Game Huntera, protože... A Lotep, jinak jsem mrtvý skoro. Ten Lotep je jediný, co může to být Belcher. Jedině to může být Belcher, ale... No, může, ale i tak se strašně pozoruje. Mm-hmm. Nepřišli žádní... Nepřišla ta Equalita, nepřišel ani jeden Aldor. Mm-hmm. Se strašně pozoruje. Uvidíme teda, co M plus bolí z těchto dvou našich levů, ale považuje na Consecration, že ukazoval do obličeje? Nevím, nevím. Jako, ale Consecration, co udělá Consecration? Tady nic nedělá skoro. Přesně, baví tě jedna jedničky. Jako, tam čekáš na kvalitu prostě. Tak se ukáže Empu. Vím, že jsi dobrý hráč, tak... Prý, já bych to vyprůvěl, tak by to. Wow. Pro mě fakt jako dost nepochopitelná Consecration, ale... Aspoň měl trošku lagaky a dostalo by bomby do facey. To, že to je za 7, teď vůbec nic nemění, proč ta Alexstrasza by to stejně udělala. A je jeden off, green je jeden off. Jedna mana off. Mm-hmm. Tak to je nepříjemné. Tak co by myslel, co by myslel? Já bych zahrál už to Alexstrasza, abych vůbec... Viděli jsme tady teďka zahranýho Big Game. Leon Hand jsme viděli jsme jeden Trusilver jako heal. Já bych se ani nebal možná naprat na Iseru obě ty Isera Awakened. A dostat ho na to poslední HPčko. No mě by se toho nebal. Jako je to hodně greedy, je to trošku diskantní, ale dostaneš ho prostě úplně pod maximální tlak. A green to hraje na jistotu, řekněme. On si chce pak ten little pojistí prostě. Tak je vidět, že Green je Control Hunter, teda Control Varior, doslova Control. Control Hunter. Jsem zkoušel jednou a bylo to hrozné. Možná taky bude mít Control Hunter. Ale furt žádná equality. Lotep a jestli zahraje combo, tak je mrtvý. Tam na chvíli jedině slash Lotep. GG. Přesně tak, tam není co řešit moc. Tady bych řekl, že tady už je... To jsem chtěl říct právě tom minulý kolo, že klidně tam mohl zahrát ten Master of Battle místo té pasivky. Teda. Tím by využil všechno tu manu a měl by teda tu zbraň a dva minion, takže jakoby dva navíc. Jo. Takže tady už by potom mohl mít efekt právě i ten... Quartermaster, myslíš? Jo, myslím toho Quartermaster s tím zahraným Lotaba. A jakmile přijde pasiv, jakmile přijde ten Quartermaster na stůl, tak... Tak je GG. Tak 1-0 pro Greena. Nečekaný začátek, tyjo. Si vybudoval konečně nějaký board, ale to už mu nestačí. Navíc ještě si to breaknul. ještě taková pojistka v proběhu. Hell Screamer, GG. Navíc Hellscreamer možná... ještě více damage než Alexstrasza. To i jo, to je asi jedno. To je jedno, to je GG. Protože možná právě teď to spolu dobře, protože Gromaše hraje každý, Alexstrasza ne. Ale jako už je to jedno, protože on už toho Variora teď hrát nebude, takže už to není důležité. No, to je taky však. A jakož to je Conquest, tak už to nic nemění. Boom, a navíc stejně tady všichni už sledujou ty meče, takže... Tak. I ti soupeři už potom budou vědět, jakoby, co hrajete, takže... Bohužel maskota nemáme, když je přestávka a... Tak to myslím si, že nás hnedka hodí do další hry. Jo, dobře. Že to kluci nebudou nějak natahovat teda. Empu... Myslíš, že zůstanou paladina proti tomu Huntrovi a Lokovi? Já myslím, že to změní. Já se taky myslím. Myslím, že tam půjde do Mirror Mage, s jedním se zkusí trefit do Mirror Mage. A nebo půjde Huntra, protože tam má šanci porazit i Varloka. I toho... Tam to je vyrovnané šance, ať vybereš cokoliv, ale Paladina si určitě nenechá, podle mě. On to chce srovnat, protože by byl strašný pozadu, kdyby to prohrál. A tak už jsme tady viděli, jaký obran, že? Jako jasné, ale tam ten Paladin bude hrozný problém, protože Hunter
ho celkem kantruje, protože on nemá moc healu, jsme viděli, a dokáže ho zatlačit. Bylo zvláštní, že Greenovi se povedlo nacpat do toho kontrolovara i ty Shreddery oba, i tu Iseru, i tu Alexstrasza, zahrával tam všechny ty karty. Jako mně přijde, že právě ten Warrior jako, je takový greedy, že fakt jako potřebuješ mít jakoby dobrou ruku za začátku, protože pak ti může přijít, může ti přijít ta Isena, Alexstrasza na ruku. Má Variora? Jo, to není Vanluk, to Empu má Variora, aha, se mluvám. Tak tady to aspoň Empu dobře trefil a celkem counteruje Golden Huntera. Ale není to face obyčejný, je tam sludge, takže to bude nějaký midrange to možná? Možná takový ten klasický midrange, který se hrával se hodně. Tam se teďka hraje i Woon, hrajou se tam prostě Savony. Findet. Je karta, Findet. To se tam hrá tam. Nevěřím tomu. Sice ty mi tady pořád oponuje, že je to dobrý, ale já si stojím za svým a myslím, že tady to nabízí. No sorry, ale kdybych byl kolik, jsem si s tím užil srandy, no tak byl fakt. Ale je sranda a dobrý balík, nemůžeš to si hrát. Jako fakt, že jsem si odehrál asi jenom 6-7 her, no. Ale vyhrál jsem 6 z nich. Fakt, já jsem měl obrovskou úspěšnost. Sice strašně štěstí jsem občas měl, ale fakt brutální. Ale na to Biky a ty Dead Rattly prostě s tím Fade Dead s kombem, ale hrozná sranda to bylo. Jako fakt, když vyhodíš dál tam kole boom a dáš na to Fainted a prostě jenom čekáš, že si to trefí toho miniona superhero nebo face, fakt je to super pocit. To věřím, ale... Jako z dlouhodobého hlediska strašně těžké to hrát, na turnaji je to super. Věnovat to na hře, vidíme tady... Jo, přesně. Tady dva mlecení testy v ruce, takže vypověš je docela dobrá pozice. Ale první chci zahrát Poučka, nezemře hnedka na sekeru. Zase Ebu má krásnou hru, že tam má toho Shreddera taky, má tam Armour Smithku a hlavně tam má Harrisona Jonesa, který udělal hrozně moc. A no, dokonce tam má i Sengina, takže oběma přišla podle mě strašně dobře handa, tak uvidíme, kdo tohle lépe využije. Sometimes lucky? Sometimes lucky, uvidíme. Random Huffer. Teď by ani pro mě... Myša nebyla špatná. Myša je taky dobrá, protože... A Mliok by teďka byl trošku slabší. Protože... Jakoby kdyby měl Dead Bite, tak by ta Myša dobrá nebyla. To je jasný, ale tím, že ji nevidíme, tak i Myša je hodně silná tady. Jo, a je jasný. Tady. Green to neví, ale teď se mu povedlo získat hodně velkou převahu na stole. Ale jako Empu to dokáže zatočit, on tam hodí toho Shreddera v dalším kole a pak má krásné pokračování v Tauntovi a případně toho Harrisona. HPček má pořád dost, nemá žádný tlak na něho ten Green, takže tam bych určitě přijde Shredder, takže určitě z toho. Senji nemá takovou value, protože nedokáže tomu Mišu zabít na do ránu. Sam jsem trošku experimentoval třeba jednoho Sledge a jednoho Sengina, protože teď hraje hrozně agro decky a ten Sledge zase tak nehodí tak moc proti těm agro, nebo jako hodí, ale ten jeden zdroj dokáže hrát hrozně velkou roli, no, přesně. A ten jeden zdroj hraje fakt hodně, takže... Takže tady podle mě přijde už trade, nebo myslíš... Exekat na to? No tak jestli vy zahraješ Roblox, tak určitě... Jako jasné, ale... On... Tady bych asi nehrál ten Exekat osobně. Tam bych fakt šel spíš pro toho Sengina. Ale to je úplně jasný, to je jako tam hlavní, že asi jednu vědničku a napřál trade? No. Zahraj si na Face Warriora? Never lucky Empu? Empu asi teďka musí trošku kroutit hlavou, protože samozřejmě jenom dvě karty, není jak ty mouse, jedna. To není jako Milhouse Campot. Neumí to, umí to jako já. Never lucky. Alexstrasza je strašně důležitá karta v tomhle matchupu. Tak tady asi není co řešit, tady půjdeš trade a zahraješ asi čučí. No ale počkej, ne. Říct, že právě on tam má freezingy, že jo? Navíc tím, že má toho Belčera, to může naprosto nádherně vytradit kompletně toho Belčera. To jsem si neuvědomil, že tyhle striky hrají vlastně freezingy a ty nechceš vrátit jedno dva slimáka Variorovi, prostě, který tam má takovéhle karty drahé.
ale teď možná pro mě překvapení. No. Možná hraje dvě Secrety, že to hraje třeba Snakeu? Maybe? A spíš, že by se bylo Brawlu, podle mě proto to by možná nedal toho dalšího. To je jediný rozumný důvod, který mě tak nevím. Asi je lepší tam ustane, ne? Já bych tam dával toho Sengina a pasivku a pasnou kolo, vůbec bych to nějak nehrotil. Asi taky, protože ta Shivu Ming hratí tak moc zazorná. Těch 5 HPček ohýlí stejně jako Sengin a to tělo 5-3, teda 3-5 a 5-5 nic moc neřeší. A opět krásný, to bude, teď už by se Iriol hodil, podle mě. Teď si myslím, že je všechno krásné, ale asi bude Hyman, si myslím. Asi jo, jestli to trade je takhle, tak přijde určitě Hyman. Ale nevím, proč to tradenul takhle a nepoužil radši toho mecenu, že bys tam dostal druhý secret, takže ale možná hraje jenom to freezingu. Přesně, to jsem chtěl říct, že možná hraje jenom freezingu, takže právě nechce. Je to pravděpodobně. Wow, krásný to deck. Ale furt to moc neřeší. Co teďka může zahrát? Oulu, Sengina. A nebo Oulu a Kolejtě. A nebo neposlechne ani jednoho z nás. Jako ale... Sova tykam také, tak ani neměl ten efekt, protože no. Ten, ta Hymina stejně nezvíře. A myslím, že přijde teďka na stůl Companion a Lotep, který zruší v podstatě Brawl. A jedno kolo a už si bude pro nevíč. Já si myslím, že tady už bude o tolik. No a čuníka. Už snad ani nemůže. A hraje pořád kolem té Broly, teď už bude na trošku přehnaní. Možná to není přehnaný, protože podle mě možná chce to low teba dát až, to, až jakoby to příští kolo, protože za 9 samozřejmě na 9 jmenách to zahrát a můžeš, když to za 10 to zahrát můžeš v tom 10. kolo. Jasné, já souhlasím. Teď asi Gromaše musí zahrát to. Je to nepříjemné, protože ti umře na toho dva pravděpodobně. Ale co chci zahrát jinak? Není možnost, aby se nějak... Jako nemůžeš to riskovat. Tady máme 13 damage na stole. Dva pasivka, takže 15 damage jenom zvyky. Přesně. Samozřejmě Empu nemůže vědět, že na ruce třeba nemá zbraň nebo třeba nějaký kill command a beasta, takže jediná cesta tady kdo máš, zabít asi prasátko a koukat, co se bude dít dál, jakou hit parádu nám tady potom předbere Green. Nevím, jestli je Taskmaster na pavoučka zrovna správná play. Stále se. Tohle myslím, že bylo hrozně slabé. Ani nezahral v souvu na toho lva, nebo na wow, druhý lev. Ani nezahral v souvu na toho jednoho z těch dvou. Myslím, že tady si to Empu už pokazil sám a tady bych řekl, že Green si půjde pro vítězství. Je tam freezing na asi úplně. Určitě. Já myslím, že se ani nemusíme koukat, ale pro jistotu si to teda... Wow! Tak, já to říkáš, že tam bude Snakea. Tak dobrá, no tak jsme se teďka spletli, je tam teda Snakea, ale tak tomu případně... Nevím, proč netradoval dříve, no? Přesně, že jo, tím medcem kyslím. Jako je taky fakt, že Green, já to myslím, Green v první... turnaj, tak je možná trochu nervózní a pravdě topka. Kdy je první turnaj? Nebo ne, první top, kde je v topce. A jo, tak to je možná. Dej to na dvojku. A... Je to jeho první turnaj, kdy je v topce, tak je podle mě trošku nervózní a tam se občas stanou ty misplay, že prostě říkáš, co se stane, co se tak a tak to dopadne. Já si myslím, že tady jakoby moc asi nemohlo dělat, jo? Že možná mohlo. Samozřejmě ten misplay, který jsme tam viděli, ale... To už je jedno, byl strašně pozadu. Ten midrange hunter je jeden z mála hunterů, co jako má velkou šanci proti tomu baru. Já bych klidně, Green vede 2-0 a jdeme do třetí hry. Uvidíme... Green teďko už určitě musí vzít svého barloka. Uvidíme, jestli to bude Zoo, nebo... Je to Zoo. A... Teď jsem zkusil plnovat s klasickým hunterem asi.
vypadá to, že to bude nějaký face hunter, přece jenom jsou tam ti abusive seržanti, takže minimálně to bude rychlejší hunter než ten midrange, který jsme teďka viděli. Přesně. Myslím, že celkem logický mulligan, tady klidně chceš hrát to abusive seržanta v první kolo. Přesně tak, bohužel pro něj prostě. Tam green drží toho, tam utíká. A jestli mu přijde třeba flame him, který sice nepřišel, ale i tak, tak hned začíná tlačit, že? Jo, to je čistě face hunter. A je to jasně face hunter, takže teď vidíme blue guy za... Slyšíme teda, že to ohlásí ten obzor. Tady vycoinovat, toho nebudu se. Se rozhoduje, protože asi v dalším kole použije implozy? A je to možný, protože má jak implozy, tak tam má i právě... Přesně tak. Ne, tady. Tady jsou dvě plety, buď zahrát Silence na Sovič, na Vejco, a nebo... Možná nebo třeba. Zatím. Tak teď asi vycoinuješ toho, tu implozi, protože ty chceš. Přesně tak. Podle mě vycoinuješ, získáš převahu nad bodem, sice zahraje tu explozi v trepku, ale ty mu zabiješ ty 2 miliony a pak procneš trepku s tím, že si vyvoláš vajce. Vidíme teda za 3, takový není špatné, standard. Tady je Scientist, pasivka možná, nebo už by se znal ten Silence? Silence? A nevím. Na dvajce. Upřímně nevím. Teď tam totiž má problém, že... A je to tak. Prostě má Scientist, pasivka, kde jsou další 5 damage do face. A dům je to tady. Tak teď bych řekl, že přijde krásně Voidcaller a OK. Tak... Myslíš, že to trade do té explozivky, aby ho netka procnul? Protože podle mě to je trošku teď vyplýtvání Arguse. Mm-hmm. Protože Argus tyhle zápasy rozhoduje a on teď přišel v podstatě o oba taunty. Mm-hmm. Což je podle mě misplay od Greena a navíc zautočil první tauntem, což je... Jasně. Kdyby tam náhodou prostě byla Frizinga, tak mohl mít problém, to je zbytečně. Teď asi půjdeš pro damage, nebýt. Já bych dělal prostě lehle, protože má pasivku, explozivku, vůbec bych teď to nevěděl. Teď potřebuješ jít pro damage a vyčistit ruku, až můžeš quickshot. Přesně tak, přesně tak. Vyprázdníš ruku. Navíc máš silence na toho Voidcallera, který tam zase asi pravděpodobně přijde. Budeš doufat, že si to blikneš zase nějaký damage. Myslím si, že klidně bys to mohl vyhrát i na to. Na pasivku prostě, no. Jako na pasivku, ale třeba nějaký. To bude prostě pejsků, že jo? No, ne, bylo třeba. Nějaký myslím, že myslím, že komand a... Přesně. A pozor, teď přišla nádherná karta. To je strašně silná. On teď může zahrát teďka? Ne, teď podle mě trade, ne? Se utočí do faceu, ať se baví ty trepky. A zahraje podle mě Voidcallera. Který bude následovat v dalším kole už tím, aby s tím, víc myslím, Argusem. Očividně nás neposlouchá. Takže zahrál teda Gang Bossa. Schválně, co přijde prase. Empul strašně potřebuje toho čumníka. A není tam. Chceš quickshotu? No, nevím. Do faceu určitě to nemá smysl, ale jestli zabít toho... Já vím. Nechceš. To nerubím. Přesně, tak. Myslím si, že tady se rozhodl správně, abych si určitě tu quickshotu taky nechal. Bohužel pro Greena on má teďkon 2 nevyužitelné zdroje, protože buď zahraje Voidcallera nebo Argus, což ještě prostě podle mě rozumější. Bohužel nemá žádné secrety. Argus. A jde si pro damage on zase. Tak uvidíme, co přijde. Worgen. Tak teď už musí jít takový quickshota. Určitě. Protože navíc mají ti videový zdroje na tu pasivku, takže stále využiješ efektivně maximální value z toho získáš. Jo, takže všechno, získáš další kartu, stáneš oponenta, zase opět HP dole. No, přesně. A teďka může v podstatě green na hodinách.
teďka může na hodinách. No, když se to vemeš, tak teďka Kelkoman rozhoduje. A ten jsme ještě vyhráli, zatím nevíš. Ani jedno, no. Jako Green má teďka už v podstatě před ním čekají hodiny a má v podstatě, řekněme, 4 kola na pasivku a s tím, že čekáme nějaký top deck, tak bych řekl 2 kola na to, aby ho zrušil úplně. Tu teď musí trošku doufat. Takže teď tam Scientist nic neřeší, ale už musí všechno do hry a jít all in. Teď už pak si tam nahážeš všechno, zbojíš se tam to. Přesně. Necháš ho na pěti. A jestli se teda nechletu, tak neumíráš teda. Počkej. Tak už umíráš. To je přesně lítl. Je to přesně lítl. No. Takže teď jsem to možná trošku zakřikl. To bude pohrou. To jsem opravdu nečekal. Empu to brutálně. To nikdo nečekal, ale Empu prohrál 3-0 proti Greenovi. Což málo kdo čekal. Wow, takže gratulujeme Greenovi. Green. Na Rena hrál. Mám to do nás. Já bych si...